Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 68, 67, 42, 58, 28, 66, 7, 2, 13, 64, 34, 72, 11, 9, 61, 46, 77, 36, 43 a číslo 44. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 8, 5, 3, 7 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.